Jestli máte někdo dvojkovou oktávku se střešním oknem a teče vám tam do podlahy, tak je to tady touhle hadicí na obou stranách. Je vedená tady z tohohle, tu mám sundanou, je vidět tam naproti. Vede tady sloupkem dolů. Tady do takových odvodňovacích průchodek. A u oktávek to dle for hodně trpělo, že se smršťovaly hadice a vypadly tady z tohohle, z té průchodky a zatíkalo to tady dolů. Z obou stran na podlahu. Takže pokud se vám tak děje, tak je to největší pravděpodobností tady toto. A nezbývá než sundat stropnicu a vyměnit hadice. Jsou tady ještě zadní, tam ty modrý. Ty vedou dozadu nad kufr. Tady jsem. Ty by měly být v pohodě, pročistíme, ale nesmršťují se.